Krásný den přeji všem divákům, kteří klikli na tohle video, na ten obrázek, protože já nemusím představovat dnešního hosta, Pierre Lachaise. Dobrý den všem. Mě je teda ctí, že jsem takhle jako u vás, jako, nebo u tebe, jako taky hostem, jo? Takže vlastně host a hostitel zároveň. Já jsem rád, že mám tu možnost natočit rozhovor, pro mě je to jako... Pro mě je to čest. Jo. Já mohu rovnou přiznat, že svým způsobem si pro mě inspirací, idolem, co se týče té práce s psyché, té práce jako psychoterapeuta, protože ten nadhled a s takovým vtipem to mě oslovuje. Takže to asi o mě něco taky vypovídá, že tam bude nějaký potenciál i v tomhle. A já bych se k tomu dostal, té otázce, kterou tady můžeme i probírat. Možná bych začal, než ti dám teda slovo, tím, že já jsem měl vlastně sen v určitou dobu, řešil jsem nějaké věci životní a v tom snu bylo poprvé, co ses mi objevil. A bylo to na obláčku. To jsem si říkal, tyjo, tak tohle nějaká, asi, vědomě ještě, to je nějaká lehkost tady a objeví se mi tam pije. Říká si, co tady dělá, co značí můj vnitřní Pierre. A já se rovnou ptám, že řeším tuhle tu situaci. A přišla otázka, no a kdyby si o všechno tohle přišel, kdyby ti nevyšla teď ta práce, nevyšla by ti třeba nějaký stěhování, nevyšly by ti tyhle ty sny, kde by si skončil? A já si říkám, no někde u lesa, v Chajdoloupce, takhle jako u rybníka. A jak se cítíš, kdybys tam skončil? Skvěle. No vidíš, nemáš se čeho bát, dopadne to dobře. Máš ještě nějakou otázku? A to byla otázka, kterou jsem právě i napsal tobě, na kterou jsi zareagoval, že tě i motivovala. A byla to otázka, která zní asi takto. My tady máme už více než 100 let psychoterapie, o tom už píše Hillman. A můžeme se podívat, jak ten svět kolem nás vypadá. A já bych šel hlouběji, my tady máme tisíce let duchovních nauk, veškerých směrů. A jak ten svět vypadá? Protože mně tak připadá, že celou tu dobu nás to odvádí od toho, aby my bychom si našli tu cestu sami k tomu božství. Mm-hmm. Ten svůj ojedinělý způsob. Jak to vidíš ty? No, vidím to dost podobně, tak jako o tom mluví ten Hillman. To znamená, máme tady 100 let psychoterapie a svět je čím dál horší. Máme tady tisíce let duchovních praktik a učitelů a mistrů a opravdu by se dalo říct jako realizovaných osobností a svět je čím dál horší. A já si jako prakticky myslím, že zaplať pán Bůh za to, protože myslím si, že teprve tak neutěšený stav světa, který postupně tady se zvláštním zanícením vlastně tvoříme, Až dosáhne z té situace, který já říkám neprůchodnost, totální neprůchodnost, on už ji samozřejmě dávno dosáhl. Tady je věc jako vnímavosti a citlivosti. A protože každý ji nemá stejnou, tak pro mnoho lidí toho ještě dosaženo nebylo. Možná, že až ve chvíli, kdy všude budou stát auta a nebudou mocit ani dopředu, ani dozadu, protože prostě budou jenom jako tvořit kontinuum. Statický kontinuum. A všechno nám to spadne na hlavu. V tu chvíli snad i pro ty méně vnímavé a méně citlivé bude zřejmé, že jsme dosáhli situace neprůchodnosti. A já nejsem jako v tomhle žádný velký optimista. Já jsem přesvědčený o tom, že lidi něco skutečně dělají až ve chvíli. Myslím něco jako, co dává smysl. Opravdu až ve chvíli, kdy nemají jinou možnost. A ta otázka, kterou ty si pokládal, je, proč vlastně člověk se neponoří do sebe? Proč hledá odpovědi kolem sebe, když přece se může ponořit do sebe? Sebe má pořád k dispozici. Sebe nese stále sebou. Tak proč se neponoří do sebe? Proč to neudělá? Jako, je to skutečně zarážející, ale když si vezmu jako svoji vlastní zkušenost, tak musím říct, že jsem taky prošel tím, že jsem hledal všude. A teprve ve chvíli, tam je zřejmě možná ještě taková
vlastnost, který já říkám důslednost. Já jsem teda byl fakt docela důsledný. S jakou důsledností jsem to hledal jako mimo sebe, tak jsem relativně brzo, mě bylo nějakých 28, dospěl k tomu, nejprve to byl pocit, že to smysl nedává, že tady žádný smysl není. Mm. Pak přišlo ohromné utrpení, hraničící s peklem, s pocitem vyvrženosti, totální jako vypuzenosti vlastně jako z tohohle světa. Než jsem konečně začal připouštět, že si to dělám sám. že to je prostě něco, co si tvořím sám. To znamená, že taky jsem se začal víc do sebe odvažovat, ponořovat, až když jsem vlastně žádnou, až jsem vyčerpal jsem všechny možnosti, nikam nevedly, tak jsem nakonec přistoupil tady na to. Takže já se tomu nedivím, že lidi předtím utíkají, že se toho bojí. Utíkají sami před sebou. To kolikrát říkám takhle třeba klientům nebo na ceremonii, že ta nejtěžší zkouška života je být sám sebou a zároveň být sám se sebou. Se sebou vůbec vydržet s tím vnitřním prostorem, s tím světem. A to, co jsi říkal, to je kdyby, jo, super, tak si vyzkoušej všechny ty cesty, ale nemůžeš se vyhnout sám sobě. Já tě prostě natlačím jakýmkoliv způsobem, i přes to utrpení, pokud to nechceš vidět. Že já se domnívám, že nemusíme trpět. Že ten vesmír nám ukazuje už tu cestu. My máme ty svá přání a řekneme si, no, ještě možná tu bocunu. Aha, tak ty chceš opravdu být šťastný, tak půjdeme jinou cestou. Půjdeme tudma. Abych tě navedl zpátky k sobě, k tomu tvému zdroji. Taky jsem si všiml, že pokud kráčím po cestě někoho, a to může být velmi osvícený Buddha, takže já se na té cestě neosvítím. Chtě nechtě po té cestě budu muset zvolit vlastní cestu a odejít. Možná i zavrhnout svého mistra. Říci si, tak takhle opravdu ne. My tady máme totiž i dnes tu cest osobního rozvoje. To je teď jako plný internet. Všichni víme, jak co má být, ale nikomu není dobře. Jo, tady už by každý měl být osvícený. A možná, že vůbec o to nejde. Možná vůbec nejde o to se tady osvítit. Že to jsou všechno ty chytrý věci, co jsme slyšeli. Třeba stačí být právě sám se sebou, rozumět si, cítit se, slyšet se a zákonitě s tím přichází pocit štěstí a radosti z toho, že mohu žít. Já bych řekl ještě jednu věc, vlastně, jak jsi mluvil o těch různých cestách. Jsem si vybavil, co na tohleto téma říká ten Jung, který já jsem si teda prostudoval skutečně jako důkladně a dokonce bych řekl, já nevím, jestli jsem zkoušel jít po jeho cestě, ale spíš jsem ho bral jako doprovod, jo? Jako pro mě jako velmi fundovaný a fakt jako hodně, jako fakt pro mě nejlepší možný doprovod, který si dovedu představit. A on na tohleto téma říká, protože mluví hodně o takzvaný imitatio Christi, což byla vlastně jako pro katolickou církev poměrně jako silná mantra, následujte Krista, imitujte Krista. Přičemž rovnou víte, že jako tam, kam došel on, vy dojít nemůžete, že jo? To je velice zajímavý, zamlčený předpoklad. A ten Jung, protože k tomu přistoupil kreativně, tak řekl, já jsem studoval Krista a jeho život a jeho cestu. A to, co na mě nejvíc mluví z té jeho cesty, je to, že on vždy za všech okolností byl a zůstával sám sebou. A tak jestliže jsem vyzýván k tomu, abych imitoval Krista, tak budu za všech okolností a vždy především sám sebou. A to je pro mě jako kreativní přístup vlastně jako k tomuhle tomu. Jo? Člověk si může vzít odevšat jako něco zajímavého, nemusí se s tím samozřejmě identifikovat. Že jo? Protože já jsem dospěl k tomu, že identifikace, to je o tom asi se budeme teď hodně bavit, je ten moment, kdy nejsem v sobě, nejsem sebou a tak se automaticky budu okamžitě identifikovat. A nutí mě to, protože ta identifikace zase mě jistě v něčem urychlí cestu, ale zároveň, když budu teda důsledný, to je zase to, co mám rád já, tu důslednost, tak zjistím, že tam vždycky trochu něco chybí, vždycky tam trochu něco smrdí, je tam trochu něco falešného prostě, no. A to je už jenom proto,
že to prostě není moje cesta. Já potřebuji jít po své cestě. Každý potřebuje jít po své cestě. Takže proto bych řekl, že mě to bude vracet k té identitě, ne k té identifikaci. Uh-huh, čím důsledněji se budu identifikovat, tím rychleji dospěju k identitě, protože ta jediná mě zbaví toho pnutí. Ta jediná mě zbaví toho hledání. Zbaví mě těch pochybností. Zbaví mě těch nadstaveb, který furt mi říkají, co jak je nebo není a jestli to je dobře nebo špatně. To prostě, to zmizí. Ve chvíli, kdy je člověk sám sebou, už nemusí hledat. Ta identita a identifikace, já bych možná na to šel i ze široka. Tady máme i nápis krásně, že o psychologii souhlasu, tvá kniha. Sama psychologie, ty jsi ji vystudoval. Já jsem si třeba už ve 13 letech četl Nakonečnýho. To je úžasná kategorizace, popis všeho možného, ale o duši jsem se vůbec nic nedočet. A už jako takhle mladý mládě jsem si říkal, jestli se to nemá jmenovat spíš egologie, jako nauka o té osobnosti. A že mi přijde, že celou tu dobu se snaží normalizovat, stabilizovat ta osobnost, možná svým způsobem debilizovat, aby trošku tak jako... No, abych řekl, jako vycvičit prostě. Vycvičit. Aby neunikala, vycvičit. Byla taková unifikovaná prostě v tom prostředí, ať nevybočuje z toho systému, ať mu tak hezky jako slouží. A takže je to nějaká role. A pokud teda jsem já sám sebou, tak jestli nehraju taky jako tu roli, ten Jarda, anebo se teď bavíme o tom být sám sebou, že to je opravdu ta ryzí, to bytostné já, ta duše, která promlouvá. Jo, že já si můžu vyzkoušet nějakou roli, já jsem třeba si takhle vyzkoušel hrát třeba Jacka Sparrowa, úžasná postava, a jak se mi měnil pohled na svět, měnilo se mi, jak bych řešil jinak ty problémy. Úplně jsem se jinak jako navnímal na ten prostor, bylo to takový všechno lehký, byl jsem přeopitej, aniž bych něco pil. Skvělý. A zpětně jsem si řekl, ale teď tohle já vlastně dělám taky, jako ten Jarda. Já mám ty svý vzorce. A celou tu dobu se tady mění o transformaci, pojďme se změnit. A pak si uvědomím, a není to to, že všechny ty změny jsem na sobě napáchal a dát to pryč? A to je ono? To je ta má identita? Když umíral Drtikol, tak říkal, když na mě budete myslet, nemyslete na mě jako na nějakou formu, nezabývejte se tím, co říkám, nezabývejte se ani tvorbou, kterou jsem tady prostě, abych jako do závorky dal, pro zábavu jsem se zabýval tvorbou prostě, jo. Když už tady člověk je, tak co bude, jako jenom sedět, koukat, nebo tak něco tvořit. Ale ani to není podstatný. Myslete na mě jako na esenci čistého ducha. Mimo všechny formy. A pak najednou tomu člověk trochu líp rozumí. Co to je ta identita? Já když jsem poprvé spal v téhle jurtě, tak jsem měl ten sen, který do dneška se mi vrací. Protože mě to vždycky přijde. Když člověk někde spí poprvé v nějakém prostoru, ještě navíc jako tady, že jo, ono to má. Okamžitě jsem cítil jako spirituální rozměr, jo, toho prostoru. Nejenom jako to, že tě chrání před přírodou, ale má nějaký, má prostě pro mě něco spirituálního. A v noci se mi zdálo, že koukám na obraz, visí na stěně a ten aranžér, byla to krajina, a ten aranžér takhle jako, abych řekl, jako pro zábavu, na tu stěnu, na který visel ten obraz, udělal takový jako schůdky, který jakoby vedly k tomu obrazu. A já v tom snu jsem si říkal, co kdybych zkusil si představit, že jdu po těch schůdkách. A najednou jsem byl vevnitř v té krajině. První, co jsem tam potkal, byl slon, který takhle jako se přeřítil kolem mě. Z chobotu mu šla pára a na hřbetu nesl něco, co vypadalo jako výkov od samovaru ruskýho. A já si říkám, slon? Samovar? To je teda prdel. A jdu dál. A vidím želvu,
která zároveň byla nádoba. Hrnec. Jdu zase dál a vidím strom a v něm zabudovaný žebřík. Koukám na to. Každá ta bytost, která tam byla, byla zároveň něčím jako nástrojem. Uh-huh. Nástrojem prostě, jo. Tím jsem se nějakou dobu jako velmi bavil a hrozně mi to jako naplňovalo. Až do momentu, kdy jsem se zarazil a říkal jsem si, kde jsou lidi? Tady nejsou žádný lidi. Zastavilo se to a ozval se hlas, to je vždycky pro mě zpráva, že mluví ten duch. A duch řekl, lidi tady nejsou, protože jsi ve světě forem. A forma, to je sen zvířete. Pro člověka není přirozený, aby byl spoutaný formou, protože člověk má přímý podíl na duchu a duch si vane kudy chce. A tím skončil ten sen. A mně se zdá, že když budeme mluvit o identifikaci, tak mluvíme o identifikaci, vlastně mluvíme o snu zvířete. V člověku samozřejmě jsou všechny zvířata, které tady kdy byly. Všechny vývojové fáze zvířecí. To znamená, že jsou v něm ty sny o těch formách. Ale není pro něj přirozený, aby byl formou lapenej. Pro zvíře ano. Zvíře je, forma je sen zvířete. Toto konkrétní zvíře má tento konkrétní sen o této konkrétní formě. Nevybočí z ní. Je to jeho sen. Ale pro člověka to přirozený není. To znamená, že když je člověk chycený, lapený formou, tak trpí. Hmm. Protože to pro něj není přirozený. A přesto je v té formě. A trpí. Jo, ty si řekl, člověk nemusí trpět. Já bych řekl, že nevím, jestli člověk musí nebo nemusí trpět, ale domnívám se, že získat smysluplný vztah k utrpení je pro mě jako, dává mi jako větší smysl, než vůbec netrpět. Mm-hmm. Myslím si, že pokud jako, že utrpení může mít nějaký smysl, ale musí člověk k němu fakt přistoupit velmi vědomě. A myslím, že i s láskou. Jinak to je zbytečný. Jinak je to zbytečný utrpení. Můžeme se podívat zrovna na tuhle dobu. Ono se tak ukazuje, že ten vnitřní tlak nejenom působí, takže to vypadá, že se hroutí nějaký systém. On se hlavně hroutí tady. U nás u všech. Chtě, nechtě. A to, co ty říkáš, ta láska k tomu utrpení, to přijetí toho je ty porodní bolesti. Taky má ta matka lásku k tomu dítěti, které se rodí, ale něco to za něco. Je tam ta proměna, ta destrukce starého a znovu vytvoření něčeho nového. Takže možná, že jo, když se takhle podívám na to utrpení, já jsem to myslel i tím, že ta možnost existuje, že nemusíme trpět, abychom dosáhli třeba štěstí. Na druhou stranu, to už je právě z těch starých učení, možná si z toho něco vezmu, ale abych poznal i tu harmonii, tak potřebuji poznat i ten extrém. Obou stran, radost, smutek a tak dále, to známe, máme tu monádu, krásně yin a yang. Mm-hmm. Jo. Jedno bez druhého by nebylo. To už bych rovnou mohl zůstat v té jednotě a prožívat si to. A tady se to učím, tady to zažívám, tady skrze mě to ten zdroj zažívá, získává zkušenost. Takže mně se to líbí, přijmout to utrpení s pochopením, proč to je, s tou láskou. Jak ty vnímáš tohleto období, co se teď děje ve světě? I kdyby jsme to navázali na to, na těch tisíce let, ano, těch duchovních nauk. No, možná, že se dostáváme do té fáze, kdy člověk jaksi skrze, ani nemyslím svoji důslednost, ale skrze důslednost své chtivosti se dostává do té fáze, kdy skutečně narazil na hranice. Na ty hranice vlastně.
Což se myslím jako nikdy v předchozích dobách takhle jako markantně nevyjevovalo, protože vždycky to bylo lokální, jo? Byla dejme tomu civilizace, ta prošla těma fázema, zlikvidovala to prostředí, ve kterém se pohybovala a potom se přesunula dál. A následovalo milosrdné zapomnění. Jo, takže vlastně jako žili tam někde v nějakých chajdách vedle těch pyramid a už jako nevěděli, že jejich předci tam měli říši. Mhm. Zatímco tím, že jsme dospěli do této globální, jako my jsme vlastně jako už se stali morfogenetickým činitelem celoplanetárního charakteru. To je ten rozdíl. Tato naše jako důsledná, ta důslednost té chtivosti už by ráda uchopila vše a v tuto chvíli bych řekl, že my jdeme, to je strašně zajímavý na tom člověku, že on pořád jde dál a dál a dál, jako kdyby nechápal, že to, do čeho proniká, a vracíme se zpátky k té otázce, kdyby to totiž dělal tím rozjímáním, tím, že se bude nořit sám do sebe, tak nemusí tvořit civilizaci tohoto typu. Ale protože toho není schopen, z důvodů, který si myslím, že jsou zase nějak daný, protože extrovertů je vždycky víc a extrovert není nakloněný sebezpytu. On není nakloněný vlastně jako introvertnímu, jako řekněme, inhibici. On by to považoval za inhibici. On by považoval to, že někdo sedí půl dne a jenom dejchá za ztrátu času. Teď mohl mezi tím udělat spoustu užitečných věcí. Vyrobit prostě víc šípů, nebo co já vím, co prostě. Jo. Takže myslím si, že to, o čem se tady bavíme, je jako introvertní pohled na určitý nedorozumění v extrovertního světa. Ale i ten extrovertní svět, který tady vládne tisíce let a vlastně víc a víc dominuje, tak právě narazil na svoje vlastní hranice. To znamená, ovládl prakticky vše. Je stále puzen, ještě nejradši by ovládnul stvořitelskou energii, ale tam, i když by tam dospěl, i když tam jako dospívá, tak vlastně, když tam dospívá introverzí, tak je na hranici šílenství. A když tam dospívá extroverzí, tak je na hranici katastrofy. A tam teďka jsme. Na té hranici té katastrofy. A jako domnívám se, že se může stát, je to sice dost jako nepravděpodobný, ale může se to stát, že ta, oni tomu říkají, takový psychologové, který já mám rád, oni hodně pracují s těma rozšířenýma stavama vědomí, jo? To znamená vlastně ty holotropní jako filozofové a psychologové, tak oni to označují tak, že ta opice chytrá postupně jako se zmocňuje toho prostoru a protože je chytrá a protože to je opice, tak vlastně furt s tím kvrdlá. Ford prostě, jo, nedá si jako pokoj, vymyslí umělou inteligenci a prostě a jde dál a furt jde dál vlastně. Do toho momentu, kdy si může, ona si to neuvědomí, to si uvědomí ten introvert mnohem dřív, ale ten extrovertní prvek, ten na to prostě narazí. Narazí na to, že se sám stal tím geomorfologickým činitelem celoplanetárního rozsahu, na to narazí, naráží a ono mu to najednou jako padá na tu hlavu, skřípe ho to za ty ruce, prostě zraňuje ho to. Ono ho to jako, on sám, on, aniž by to tušil, uvedl do pohybu síly, který ho teď jako se zmocňují. A to je podle mě současná situace a je to kouzlo té situace, protože ta katastrofa je katastrofou těch chytrý opice. A pokud, ta, pokud zůstane chytrou opicí, tak, to, tak si myslím, že ta civilizace ho sama zabije. Zabije ho způsobem, má na to statisíce způsobů, prostě to je úplně jedno, jak se to stane. Ale může se i stát, ta nepravděpodobná možnost, ta chytrá opice se právě transformuje v lidskou bytost. To je to, co zajímá mě.
tato nepravděpodobná možnost. Myslíš, že to extroverta to tymi cestičkami profackování dovede k tomu, aby se konečně podíval do sebe? Že mu nic jiného nezbyde? Nechtěl bych to a priori vyloučit. Moc tomu nevěřím, ale domnívám se, že ten svět je postavený tak, že v podstatě nabízí jenom jedinou možnost. Jenom jednu jedinou. Nabízí miliardy úniků, ale jenom jedinou možnost. A ta možnost je skutečně ponořit se do sebe. Já si představuju ideální společnost takovou, že extrovert má 51% věnováno extroverzi a 49% introverzi. Introvert má 51% věnovaný sebezpytu a 49% extroverzi. A věřím tomu, že takto vyladěné bytosti můžou tvořit fantastickou, nádhernou společnost, o kterou se pokusili ty autoři toho filmu Nádherná zelená. Nám ji tak jako ukázat vlastně, jak by to asi mohlo vypadat. Nádherný obraz ideálu. To zase můžeme jenom doporučit, to je tak skvělý film. Tak oblíbený, až je zakázaný. Myslím, že v 27 zemích dokonce byl zakázaný. Jo, jo. A proč asi? Proč asi? Protože to ukazuje tak krásně. A tak jemně, to není nic útočného, to není nějaká revoluce, ten film. To je tak čisté, tak vyladěné, jako muzikanti si to můžeme říct. Tam prostě ti lidi mají ten rytmus společný a hrají tu melodii stejnou. Je to nádherný film. Film, který ukazuje to, že ten svět, pro někoho je to utopie. No a co? Pojďme tím směrem, pojďme to vytvářet, vytvářet to morfogenetické pole i pro tuhle příležitost. Protože ten dnešek je příležitost, to, co se děje v tom světě, obrovská pro nás, pro všechny. Jo. Že přichází doba i toho, kdy nebude potřeba ani ten terapeut, nebude potřeba ani tolik už ten doktor, možná ranhojič, nebude potřeba žádný politik. Bude to zpět možná v tom kmenovém uspořádání celospolečenském, kde bude jeden trošku takový větší šílenec, šaman, který uvidí ty zprávy od toho ducha v těch symbolech, předá je dál. A to bude úplně stačit, protože každý si tam poradí sám. To období, ta dnešní doba nás vede k té soběstačnosti. Vede nás k tomu dospět. My jsme takový děti, jo? Všichni jsme traumatizovaní, proto chodíme takhle jako, jo? Nevíme si ze sebou rady, vytváříme další traumatizované jedince, protože to jinak neumíme. Neumíme se na sebe tolik podívat, nechce se nám podívat, ono, je to nepříjemné, někdy to bolí, přiznat si, že mám zranění, přiznat si, že mám stín, přiznat si, že nejsem až tak dokonalý, když bych byl ten extrovert a nějaký narcis, který nevím, jestli má, já bych tomu věřil, že každý má opravdu možnost na sebe vidět, jo, do sebe i ten narcis, jako proč ne. Ono je tam vždycky instance, která to všechno vidí. Tak. To je to, proč se tomu ponoru vyhýbáme? S touto instancí bychom totiž museli svést nějaký jako dialogy. No. Ne moc příjemný. Ale Nádherná zelená. Já tomu věřím. A já jsem si i teď vzpomněl na tři veterány. Mně to tak občas chodí. Když se podíváme na tu civilizaci, všechny civilizace zanikly. To tak máme jako, kdybychom byli vědecky tak založení, tak jako už to dává nějakou vysokou pravděpodobnost, že tahle civilizace zanikne taky. A mně se na těch třech veteránech líbí ti skříci na konci, kteří říkají, my jsme to s vámi zkoušeli už 1 500 000 a zkusíme to i po 1 600 000. Mm-hmm. My se tomu nevyhneme. My se nevyhneme tomu, že jednou se to povede. A možná, že jsme se to dřív učili na těch lokálních místech, to se nahrálo do toho morfogenetického pole, a teď už to řešíme celosvětově. A třeba to párkrát zase padne. A třeba ne. Ale pak má vize je taková, že ta planeta postoupí možná z té opice teda k tomu člověku. A najednou budou ty kontakty i z toho vesmíru. Najednou se zařadíme mezi to společenství těch ostatních, kteří se na nás zatím třeba dívají jako na takovou zoologickou zahradu a říkají si, že takový dary mají a co s nimi dělají. Jo, znovu ti tři veteráni. Mm-mm. To je krásný. Mě to připomnělo takový vtip, jak mám dojem,
Ono to podobně použitý i v tom, i v ty nádherný zelený, že jo? A v tomhle vtipu je to jako trochu brutálnější, jako proč ty pozemštěni jako nějak jako si říkají, proč s náma žádný ty kultury nechtějí se jako bavit, jako ty mimozemský a to odpověď je, když vy jste ale strašný kreténi. Ale já bych řekl, že mluvme taky o tom posunu, že jo? Protože ono to zdánlivě vypadá, že se vlastně tady nic neděje, ale ve skutečnosti probíhá zrání. A to zrání se děje, ať už mu člověk jde vstříc, anebo i když mu vstříc nejde. V každém případě prostě tady probíhá nějaký navyšování stupně zralosti. A je to třeba vidět už jenom v tom, že kdysi, když někdo nebyl mainstreamový, no tak se prostě popravoval, nebo ho upalovali, jo. Bylo to fakt jako velmi tvrdý vlastně způsoby, kterými se jako vraceli lidi zpátky do té armády, jo, do toho jako vycvičeného prostoru. Dneska dostanete prostě bludný balvan, jako no, a jako je to srovnatelný, jo. Je to s tím srovnatelný a zároveň je pořád víc jako demaskovaný to, jak je to legrační. Jak je to vlastně směšný, někdo dává někomu nějaký balvan. Kde on jak on přišel na to, že vůbec na to má ten gebír? Je to proto, že zastupuje státní instituci? A mnoha lidem stát začíná připadat vlastně jako legrační věc. Ano. Opravdu jako legrační. A to i lidem, kteří pracují v těch státních institucích. Já s nima taky mluvím. Jako vím, že sám ten člověk tam sice jako funguje, ale už je jako trochu jako rozčleněný, rozdělený, jako roztržený, že jo, protože jeho lidská část mu říká, pro boha, jako to bych asi jako neměl úplně to takhle dělat. A ten robot tam taky ještě říká, pozor, jo, ono taky pak by byla ta anarchie. A pak on probudí kreativní složku a začne vlastně jako ta lidská bytost fungovat uprostřed toho systému a tím ho vlastně zličťuje. A jo, jako chci tím říct, že z určitýho pohledu to vypadá jako nepoučitelnost, ale zároveň se probouzí a aktivizuje ta lidská složka celkem pro mě už jako hmatatelně a markantně. Já si myslím, že už je to viditelný. Zaplať pán Bůh za to. A ono i to, že určitě chodí i více klientů. I to, že dříve takhle lidi nenaštěvovali někoho, jo? Že se projevují psychospirituální krize, že lidi právě se do sebe dívají, neví si akorát rady, tak za někým zajdou. Možná, že kdyby tu nebyla ta psychoterapie, tak už ten svět je úplně někde jinde. Jo? Možná, kdyby tu nebyly ty směry, tak třeba už tu vůbec nejsme. Ale možná, že by nezbylo nic jiného, než se opravdu do sebe podívat, taková ta tvrdší cesta, trošku rychlejší, jako hele, tady to máš, musíš dospět, jinak ahoj. Musíš se o sebe umět postarat sám. To už je dospělost, tohle je život. Vybral jsi se mít, tak prosím, tak žij. O čem jsi tam mluvil, co mě zaujalo, mě přišel nějaký obraz, ale já teď tam mám prázdno. Tak to si užiju. Já tam chvilku mám. To je hezké. Prázdno. To ten vítr, tady teď fučí krásně vítr, takže odválí ty myšlenky, tak jestli to někdo zachytí, tak jako já mu to přeju. Prázdno je taková nádherná věc. Myslím, že se říká ten vtip, jak Dalaj Lama dostal dárek, že jo. Taková krabička, on ji jako otevřel, tam byla menší krabička, pak ještě jako menší a menší a menší, až tam byla úplně nejmenší krabička, tam furt jako nic tam nebylo. A on řekl nic. Nejkrásnější dárek. A tam jsem vždycky tak toužil. Ano, to byl jeden takový seriál metalový, Metalokalypse se jmenuje, a tam jejich basák dostane ten nejtemnější a nejbrutálnější dárek, jaký kdy mohl dostat. Nic. On teda měl ale jinou reakci. To je taky, jaký máme úhly pohledu a pohled na ten svět. Ono se to i bude všechno tak točit kolem nějakého smyslu života. No, to je taková otázka věčná pro toho člověka, co je smyslem života. Mně se líbí, zatím jsem si zůstal na tom, že smyslem toho života je to bytí samotné, prostě žití každý den. A co mi přišlo, když jsem i na ten rozhovor jsem se tak jako trošku ladil v autě,
jsme se měli, tak že je krásný, že já si mohu sám zvolit i ten smysl života. Že ten vesmír mi to umožňuje. A pokud už jsem sám v sobě, tak vlastně co tady mohu už jednou dělat? Já tady budu vytvářen nádherný svět? Jo. Jak to vidíš ty se smyslem života? No, vidím to hodně podobně. No. Myslím si, že zase se vracíme zpátky tomu extrovertnímu a introvertnímu modu, kdy ten extrovertní, ta část extrovertní skutečně má tu tendenci hledat to, jako že to někde je. Že to je jakoby dáno. A čím se víc probouzí ta introvertní složka, taková ta, která opravdu se nespokojí s těma náhražkama, tak dospěje, a znám těch lidí už jako naštěstí poměrně dost, právě k tomu, co říkáš ty, že není daný smysl. Prostě co nevytvořím, to není. A to je vlastně veliký obrat v tom vnitřním světě, protože on opravdu člověka vrací zase zpátky k němu samotnému, k jeho schopnosti tvořit a k tomu, že může dospět až k tomu, že si to celý tvoří kompletně sám. Celý. A samozřejmě k tomu může, možná, že i ten extrovert k tomu nějak dojde, jak říkám, přes ty jednotlivé věci, které jako nefungují, ale ve chvíli, kdy se jako zamyslí nad tím, proč například má permanentně nedorozumění prostě s lidma kolem sebe, až do chvíle, kdy se musí sklonit před konstatováním, proč já do nekonečna potřebuju vytvářet nedorozumění s lidmi kolem mě. Tedy tvořím to já. Také mám zodpovědnost za ty situace, jestliže jsou nepříjemný a konfliktní. A pak se můžu samozřejmě ptát, jestli tento smysl, tato tvorba, jestli že mě vyhovuje. A já bych dokonce řekl, já se pamatuju, že tenkrát mě s tím konfrontoval vlastně Sokrates v nějakém snu, kdy mi řekl, on vlastně mluvil o smyslu, řekl, že ten smysl, ale on měl na mysli to, co já jsem tenkrát skutečně si kladl tu otázku o tom smyslu té existence v té hmotě. Protože jedna věc je smysl existence, jako takový, která teda není vázaná, ale na hmotu. A mě nesmírně zajímalo, proč by jako život měl být jako v té hmotě. K čemu to vlastně je, jako k čemu je to dobrý. A ten Sokrates řekl, že v tom je to tajemství toho smyslu, že ta světelná část je zatemněná tou hmotou. A je to vlastně paráda, protože si může na sebe jako vzpomínat, může se rozpoznávat, může tápat, že jo? Je fakt zatemněná, je jako její potenciál z nějakých 100% klesne na 2-3% prostě, jo? A tak tady tak jako běhá, zkoumá, neví, nevidí, neslyší, nevnímá, prostě přitom něco zachytává, že jo? Nějaký impulzy, které ho zneklidňují, protože jim nerozumí vlastně, dokud není úplně jednoduchý, dokud nedojde k úplnému prostě jako vypráznění vlastně toho, té komplikovanosti a pak najednou to, co on cítí, odpovídá tomu, co mu teda sdělujou ty, řekněme, stvořitelské energie. Jo, pak dojde k tomu propojení, že jo, je to jako sjednocení vlastně. Ale v tom by ten Sokrates řekl, to je ten smysl té existence v té hmotě. Ale to furt ještě bych řekl, že jakoby ne, kdybychom mluvili o smyslu existence, tak se dostáváme podle mě do trochu jiných vod. A možná, že pro nás ani ta otázka není. Jako pro člověka. No. Mě v té knížce Indeos tenkrát nesmírně zaujalo, když ten samotný stvořitel říká, je to právě 80 miliard let, kdy jsem měl sen o tom, jak tvořím svět. A ten můj kamarád, který se ho ptal, tak mu říká, ty jsi měl jako sen? On říkal, no jasně, sen, nejkreativnější část jako mý osobnosti.
A dokonce řekl, kdybych neměl schopnost mít sny, tak bych sám sebe zničil. Protože to je vlastně to, už se bavíme o technické věci, že jo, tady je nějaká část vědomí, dejme tomu ta, která je uvízlá v té hmotě, pak je tady jiná část, která je mimo tu hmotu a mezi nima je přece taky dialog, komunikace. A jak on říká, kdyby to tam nebylo, tak bych sám sebe zničil. A já si myslím, že by to znamenalo, že projde všecko skrz naskrz a zničí sám sebe nudou, protože všechno ví, všechno zná, všude byl, nic ho nepřekvapí prostě. Takhle bych to vnímal já, jo, že to je jako spíš jako technická otázka, že tady jsou, jako je tady, třeba proto my říkáme, že vědomí, nevědomí, Indián by řekl jako nawal, tonal, a mezi tím probíhá čilá výměna informací prostě. A zní jako ta zralost, jo, se postupuje vlastně. Já přece nemůžu vědět, jako co budu schopný si uvědomit jako zítra nebo za rok. Ale přitom to vědomí se mě nějak neptalo, jestli chci existovat. Jsem tady. To je otázka prostě. Já bych se tím nebyl tak jistý. Jako myslíš, že na nějaké úrovni, anebo už zpočátku bylo jasné, že třeba tady budu? Budeš tady ty? Teda pokud nějaký počátek je, to už bychom do toho museli dát tu časovost. Počátek je konstrukt mysli. No přesně, to jako neexistuje čas. Mě tam ještě napadlo k tomu, jak být zpět teda jako soběstačný a zodpovědný za ten svůj život a za tu svou cestu. Kdybychom šli zase znovu úplně na ten začátek. Protože já jsem to říkal předtím, než jsme začali natáčet, já taky poslouchám tvé přednášky a ke mně to dochází velmi jako lehce ty věty a říkám si, jo, no tak on to říká Pierre. A tak nějak to přijímám snadněji. A i tak se jako na to podívám a řeknu si, no hele, ale tady s tímhletím, tohle je jeho cesta. A já mám tu svou a já s tímhle si dovoluji vlastně nesouhlasit. Ale něco ve mně, asi ten vzorec toho poslouchej, koho si zvolíš jako autoritu a takovýhle věci, tak mi tam našeptává. Ale i tak, jak se vlastně osamostatnit, mít tu zodpovědnost, uvědomit si i to, že jsem ten spolutvůrce. Tím, že se ponoříme do sebe. Já bych řekl, že víš co, tam je totiž strašně zajímavá jedna věc. Když se nořím do sebe, tak zjišťuju tu jedinečnost. A zároveň s ní zjišťuju i tu všeobecnost. To obojí se vlastně úplně nevylučuje. Jo, to, že se dostávám vlastně k paradoxním jakoby prožitkům, teprve naplňuje tu cestu. Když ten Jung říká, žádný tvrzení nemůže být braný jako úplný, pokud v něm není i jeho vlastní popření, ano. Tak to pro mnoho lidí je neskousnutelný, protože prostě si to nedovedou představit, buď je tak, je to teda takhle, nebo je to takhle. Ale někdo, já se to pamatuju, že když tenkrát ke mně promluvil, já jsem to bral jako, že to je Kristus, a on řekl, po cestě jdi sám, a nebo se všemi. Ale on taky neřekl, tahle cesta je lepší, je tam ta. On řekl, nechoď s mnohými. To se mi zdálo celkem jasný. Ale vlastně v jeho zprávě bylo, že jdeš po cestě sám, má úplně stejnou hodnotu, jako když jdeš po cestě se všemi. A v tom bych řekl, že se to nachází, jo? Když se ptáš, jako kde má člověk najít sebe. Nemůže to udělat nikde jinde než v sobě. Ale čím víc v sobě nachází sebe, tím víc v sobě nachází ty druhý. No a zjistíš, že tam není rozdíl. Já jsem ty jsi já. K tomu taky dojde. To je pravda a není pravda. Ano, jo? Protože, a to jsem dostávám teďka k té druhé věci, že vlastně čím víc člověk je jako pevnej v sobě, tím víc může pouštět k sobě a do sebe světy těch druhých, protože se v nich nestratí. A ohromně ho zajímá, aspoň teď mluvím za sebe, mě ohromně zajímá,
v jakém světě žijou ty lidi, ty druhý lidi. A vidím, že žijou v jiném světě, mají jiný priority, jiný preference, jiný talenty, jo? Ale vlastně skrze ně obohacuju sebe, ale nejsem jima. Ano. Jo, jako to člověk možná může poznat i podle toho přesně, když sleduje nějaký příběh nebo něco. Jako do určitý míry vždycky máme tu potřebu se jako identifikovat právě s tou situací, s tím moudrem, jo, s tím ponaučením, který z toho plyne. A pak najednou už dospěješ do fáze, kdy si říkáš, to je strašně zajímavý. Tenhle člověk to řeší takhle. Já bych to takhle neřešil. A nejde o to, moje řešení je lepší než jeho řešení. Jeho řešení je jiný a moje řešení je jiný. A proto jsem přesvědčený, že teprve tam se otvírá ta láska k tomu univerzu. To znamená k tomu úhlu pohledu. Tam by platilo to, co ty říkáš, že ten ponor je tak hluboký, nebo ten nadhled je tak vysoký, nebo je to zároveň takový, že mohu přijímat a akceptovat vše. Mm-hmm. Ne tak, že to jako egalizuju, že to jako gleichschaltuju, prostě, že to takhle srovnám. Ne. Právě v té naprosté přirozenosti, té jedinečnosti, to do sebe dokonale zapadá. A to je to univerzum, jo, který vlastně je ten úhel pohledu, který to všechno sjednocuje a ze kterého teprve mohu uvidět tu harmonii. I v situacích, kde jiní lidi vůbec žádnou harmonii nevidějí. Vidějí tam boj, peklo, co já vím, co všechno možný tam vidějí, ale nevidějí harmonii, nemůžou ji vidět. Mně se už jako dítěti moc líbilo spojovat nespojitelné. Vytvářet ten paradox, že platí takhle, neplatí ani jedno a zároveň platí obojí. A všechno zároveň, ještě dohromady. A ty prožitky potom přicházely s tím, byl to wow efekt, ale ohromný, jak to funguje. A taky ta práce i s klientem. A ty jsi to řekl krásně, mě baví ten příběh. Mě baví ten příběh člověka a baví mě být tam ten pozorovatel toho, že já mu neřeknu právě, jak to má být, ale navézl k tomu, že on si řekne, jak on to potřebuje, jak on to má mít a že se mi líbí. Ale ono to funguje. Mně tohle nefunguje, ale mu to funguje. To je tak krásný, že ten vesmír mi přijde jako prostor, kde vše je možné. Naprosto vše. Limituj si to sám. Jasně. A nebo? Jsem limitován. Já myslím, že nám ubíhá i čas hezky, jo? Abychom nepřetáhli čas, ale možná takhle k závěru. Otázka teď mě napadla, jestli lidem dát naději k tomu světu, tomu, co se dneska děje, anebo naopak jí jako vzít, aby jako přijďte si na to, běžte dovnitř. No, naděje je jedna z největších potvor, které tady jsou. A myslím si, že když ten Zeus ji nechal v té krabičce, když už ta Pandora vypustila všechno, a on jí řekl, a naději tam nech, jako pro ty pošetilce, který jako pořád budou hledat, jo, tak ať se trápí do nekonečna. No. Protože pro mě naděje je jedna z posledních překážek mezi, řekněme, představou a skutečností. Protože ta naděje tu skutečnost pořád neumožňuje, protože pořád říká, mohlo by to být líp. Nebo jinak. Zatímco skutečnost je skutečnost prostě, jo, ta je daná. Uhum. A proto, když se člověk vzdává naděje, tak se nejhlouběji dostává k sobě a do sebe. Protože už prostě vynechává naději. Jo, ta je tam jako, jak říkám, jedna z posledních ochran. Protože když se člověk vzdává naděje, vzdává se i pošetilosti a pak může být zasvěcenec, neboť pošetilost už ho jako nedezintegruje. Uhum. Už prostě není pošetilej, už unese skutečnost. A skutečnost, bych řekl, je to, že každý svoji realitu kompletně tvoříme
sami. A pro ty, kteří snad náhodou chápou, o čem mluvíme, tak bych ještě dodal, protože si myslím, že většina lidí si myslí, že ví, o čem mluvíme. To jsou ty, kteří to právě nechápou. Ale pak je někdo, kdo už vnímá tu komplikovanost tohodle toho stavu, téhle situace. A pro ty bych ještě dodal, že je to velmi podobný, jako když byl objevený Koperník, pro mě takovej velmi zajímavý druh vlastně jako zasvěceného muže, který taky viděl to, co viděli všichni ostatní před ním, že slunce jako obíhá kolem země, to znamená, že země je centrum a kolem něj obíhá to slunce, ale pak to pozoroval důsledněji. A tou důsledností extrapoloval trochu jiný obraz. On vlastně jako dospěl k tomu, že pokud je tu těžiště, tak je slunce. A ty planety, včetně planety Země, obíhají kolem slunce, tedy ten pohyb slunce kolem nás je zdánlivý. Ve skutečnosti my obíháme kolem slunce. Ale proto se nám zdá, že slunce obíhá kolem nás. A když se pokoušel to těm lidem vysvětlit, tak samozřejmě narážel na ohromný jaksi nemožnosti, aby tohle oni jako chápali. A trvalo to stovky let. Dneska nám to připadá už celkem normální. I v tom je ten posun. Ale to slunce dnes se posouvá do našeho nitra. Každý v sobě má to těžiště jako slunce a obíhají ty naše potenciály kolem tohoto slunce, neboť toto slunce je náš podíl na absolutnu, co pochází od slunce. Toto naše slunce, ta božská jiskra, je ta naše kreativita a ta skrze tuto kreativitu tvoříme to vše. Teď je jenom otázkou, neboť toto poznání začíná už být dneska jako průkazný, objevují ho hlubinní analytici, hlubinní psychologové, objevují ho transcendentní moudra, objevují ho subatomární fyzikové. To je pojmenováno. To tady nevymýšlím já něco, že jsem, já jsem na to teda taky jsem k tomu dospěl. A s ohromnou úlevou jsem to pak četl u těch jiných filozofů. Do té doby jsem to možná ani neviděl, než jsem si to v sobě jakoby aktivoval. Ale jak dlouho bude trvat, než se toto stane samozřejmou součástí? Stejně samozřejmou, jakože my obíháme kolem slunce. Tak bych každému přál, aby k tomu dospěl co nejdřív. Protože myslím si, že pokud bude, že ta budoucnost má jako dva mody. Že jo? První modus je robotizace, absolutní kontrola, čipy, prostě tam vás to pustí, tam vás to nepustí, bla, bla, bla. To je pro mě svět, který mě vůbec nezajímá. Člověk baterie. No jasně, ale jako my to budeme zažívat zřejmě prakticky tak, že jako už to dneska třeba vidějí v Číně, že jo, nepustí tě do metra, protože si mě to vyprávěla paní, že jo, jela metrem, má ten den, má cukrovku, takže blížil se hypoglykemický šok, v Číně se v metru nesmí jíst. A ona, aby nevomdlela, tak takhle pod kabátem si kousla do tyčinky sladký. A druhý den nebyla puštěná do metra. A řekli jí, měsíc nepojedete metrem, abyste to pochopila. Tak to je to jedna část, kam směřuje ten robot. Jo? Kam, a opravdu to tam směřuje, k tomu není potřeba ani být paranoidní. To je naprosto evidentní. Jo? Jako, ale mě zajímá ta druhá část té reality, která vlastně právě probouzí tu kreativní, tu jiskru, tu schopnost to celý tvořím. A jestliže to celý tvořím, no tak pak přece mi bude nejvíc bránit chytrá opice. Tam mě bude nejvíc limitovat. Budu muset se protrpět k té lidské bytosti, která bude přejímat zodpovědnost za svět, který tvoří. A to není žvožálý naději. No možná
možná jako zbavte se svý naděje, objevíte svůj potenciál. No, zbavte se naděje a získáte jistotu. Ano. A buďte si jistý tím, že to, jak to vnímáte, jak to prožíváte, co vás na tom irituje, čemu rozumíte a čemu nerozumíte, to všechno si tvoříte sami. My tady prakticky vůbec ani nejsme. No, si zatleskejte. Sobě tleskáte. Tak, ano. Sobě pískáte. Poděkujte se, jaký jste si vytvořili svět. Ono už se to říká léta, že svět je takový, jaký věří, že je. Jaký si tvoříme, no. A pokud vám náhodou svět nevyhovuje, tvořte jiný, tvořte zajímavější, tvořte lepší a zjistíte, jaký je to dobrodružství. No a nemusíte zítra, můžete teď. Teď hned. Kdy jindy, než teď. Kdo, když ne my, a kdy, když ne teď. Chceš ještě něco říct divákům na závěr? Asi ne. Já bych jako každému přál, aby to, co jsem už řekl, aby když už jako začíná chápat tento typ zodpovědnosti, tak aby prostě zkoušel tvořit svět tak, aby mu vyhovoval, aby ho mohl mít rád a aby tím pádem mohl být šťastný v tom světě tak, jak si ho tvoří. A zpřátelil se i se svým stínem, i se svojí animou, se svým moudrým starcem. Ať se s nima sedne do kruhu ke stolu, poradí se, pobeseduje. To přináší takové dary, když člověk umí přijmout sám sebe. Ne, ty jenom jako, že jsme nějaký části, to jsem taky já, ten stín. Ano. I ta anima, i ten stařec, to všechno je v nás, celý božství. Kompletně. I ty vrazy, i ty blbci. Tak jo, pojďme pozdravit svého vraha. Já vám budu přát, ať se máte krásně, milí diváci. Ať se vám daří tvořit si svět, jaký si přejete. A tak nějak společně si i přejeme. Ať je tady ta nádherná zelená, možná pokračování druhý díl. Jo. A tobě děkuji, Pierre, takhle za přijetí. Pro mě to je velké. Jo, já jsem potěšený, moc děkuju. Doufám, že to aspoň někomu k něčemu bude užitečný. Mně jo, a to úplně stačí. No, tak to. Pro můj vesmír. Jak říkal ten Tertulianus, jak se bylo o tom, jo, to možná by na závěr ještě nebylo špatný ještě jako říct. Tertulianus, jo, byl jako opravdu obraz nejsilnějšího introvertního elementu, jo. Byl to mimo jiný taky papež, jo. A nevím, jestli nebyl zpětně taky nějak exkomunikovaný. Oni byli dva takhle jakoby extrémně odlišný. První se jmenoval Origenes, který byl obraz, řekněme, extrovertního prvku. A druhý byl Tertulianus a to byl velmi silně introvertní člověk. A ten právě říká na toto téma, jak se vždycky říkalo, aspoň tři, když jsou ve jménu Krista, Kristus je tam přítomen. A Tertulianus řekl, stačí dva, ba stačí jeden, ba stačí žádný. To říká Tertulianus. A jenom aby jako divák pochopil, v čem je ten rozdíl mezi introvertním a extrovertním prvkem, tak oba tito papežové tím imitácio Christi dospěli až do momentu, kdy pochopili a rozhodli se Bohu obětovat to nejcennější, čím disponují. Origenes se vykastroval. Je to prostě extrovertní způsob, jak Bohu obětovat to nejcennější, čím disponuje. Tertulianus obětoval Bohu kritický úsudek. A myslím si, že na tom, jak člověk vnitřně na tohle reaguje, může zjistit míru své extroverze a míru své introverze. Protože extrovertovi toto nemůže připadat jako smysluplná oběť. Zatímco introvert ví, že jako obětovat prostě pohlavní orgán je fakt jako směšná věc, ale vzdát se kritického úsudku, to je něco prostě jako... Jak mohu existovat bez kritického úsudku? Mohu Bohu... A mimo jiný Jung, který se o tom zmiňuje, říká,
rozlišuju dva Tertuliány, prvního předtím, než to udělal. To byl poměrně jako sveřepej, přísnej, opravdu přísnej asketa. Poté, co obětoval kritický úsudek, proměnil se ve velmi jako příjemného, milýho, uvolněného týpka. Jako v té pohádce s tím Manzlíkem. To se mi ulevilo. Mně k tomu přišlo, já jsem nedávno viděl dokument, William Poltykovič udělal krásný dokument o tantře, trošku kontroverzní, silný dokument. A tam bylo řečeno, že oni jako obětinu dávají to, co je trápí. Vlastně toho už mě nebaví. Tak si to vem. Tak jo. Tak asi to takhle ukončíme. Nádech, výdech, to je začátek a konec všeho. Tak jo. Ono stejně se to neukončuje, že jo? Se to prostě jenom opouští. Tak to pro teď zase na chvíli opustíme. Tak to opustíme. Tak ahoj.